Pojď, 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 jo, bo, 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 bo! Ale ty se čekáš. Pojď, pojď, pojď! Pokud jezdíte sem tam, jeďte do cíle, ne? Jeď! No, tak si ji uklepej. A jedu, jedu, jedu! To je vlastně zvolené. Jo. To je a rozjedu to trošku! Malá vlna je za nima. Na to kolik vážejí. Mám na rychlost, ne? Tadyhle to vdějí. Ano, tamčko. Je zde nektár nekedy. No, pědu, padu, nespím. Právě jsem se rozhodl, že dneska pojedu krajínky. To se buď tak. Samáček. Dosaždu, tenkrát říkal. Oh, my God.